Krásný den u dalšího videjka. Podle barevnosti nápisů na vozidle asi zjišťujete, že pojedeme něco speciálního. A je to pravda, protože v rámci série Jedna linka z jedné mapy spolu objevíme mapu, která se jmenuje Landkreis Unterholz. Jehož polep máme. Já takhle na chvíličku shodím titulky. Aby to bylo vidět. Tam, kde nejde napsat přehlasovaný ose, pak píše jako Hoelz. Proto zdánlivě. Takové trošku zmatečky. No ale my se vrátíme teda na titulky, takže Vitl.cz mi na tuto mapu navrhl, ale navrhl jinou linku a to uvidíte až příště. To je totiž extra speciální, už se na ní těším. A jedeme teda s Mercedes-Benzkou, to jste asi poznali, 530 faceliftovanou. Jsou tady i Evo busy od Mercedes-Benzů, takže i s tím by šlo jet. Tak, tradiční stránka s odběry, kde nás můžete hledat. Ale pozor, dnešní video je první prázdninové, kdy nejsem přítomen u počítače, takže přetáčky. Takže vám teďko celou první polovinu srpna odpovídat nebudu. Plus samozřejmě konec července. Náhradní doprava za vlak, jsme tady to teda opravdu hodně speciální linka. Já takhle přepnu až sem. Jak vidíte, je tady strašně moc autobusových linek a dokonce 4 tramvajové, takže jedna z těch toho množství linek je tedy navržena kamarádem Vitem. My se vrátíme na autobus. Hopneme na jízdní řád, který je hrozitánsky jednoduchý. No a se mnou se dodává na Unterholz. Tak se necháme překvapit, jak to půjde. Posuneme si časík. Jedeme ve 35, takže si dáme 31. Necháme se na 3 minutky. Prohlídneme si ještě autobus zevnitř, ale tam nenajdeme nic zajímavého. Takže je to faceliftovná klasika. A vznížku si zaujme kombinace skoro černé barvy, je to nějaká hodně tmavě šedá s tmavě modrou. A možná to v noci při správné nasycení i jakoby zdánlivě svítí. Co je důležité říci, je ještě ovládání. Linka samý nuly. Kurz 20 je směr opačný, kurz 21 je směr náš. Je to tak. A bohužel tomto směru nehlásíme, což je trošku hloupé. Tak jo, asi popojedem. Hudba nám skončila. Žádný pozdní příchov z příševší. Oj. Já jsem tady se musel nacouvat, protože objevovací bod je tady ta prostřední zastávka, kde jezdí linka 40. Tak tady máme extra bus pruh. Tak ho použijeme. Tak samozřejmě faceliftovaná 530 skáče jako blázen, když stojím na místě, takže dáme ručku. No a počkáme si, až nás to pustí.
Tady se totiž na té křižovatce dějou věci velice zajímavé. Tady ještě budu muset rozklíčovat, protože už jsem slinku zkoušel. A bylo to opravdu hodně zajímavé, to musím říci. No, ale já už bych chtěl tu zelenou. Na Čiru jsme byli. Je totiž, je to ten prostřední pruh s dílem. Alespoň tak mi to přišlo. V této naší situaci. No, jak už jsem říkal, měli bychom tady být s 12 metrem. To si asi i podle obsazenosti autobusu povšimli. Tak tady už je to krásně vidět, že ten pruh měl být náš. Samozřejmě se sem s klobáčem narvá, to bude problém. Zvlášť, že jsem se lekl těch protijedoucích aut a chtěl jsem mít to video krásný, no ale buď do nich vrazím, anebo se pohoupu. No. Člověk si nevybere. Tak za 7 minutek máme být v cíli. Kdo dostane zelenou, teď stojí všechny tři směry, což je naprosto kouzelný. No, přesně jsem to věděl, že se to stane. Některé křižovatky, které občas autoři dělají, tak musí být i správně ošetřeny. No. Tady bychom měli play 50, se trošku zmírníme. Je to asi kvůli těm zatáčkám. No. Budeme stoupat hezkou krajinou, jak se zdá. Máme tyko 8. září. 10 hodin a skoro půl 11, nebo už po půl 11. teda. Tak se necháme překvapit, jak se nám bude vyvíjet počasí a i krásy. Tak už jsem tady se načetlo. O, panečku, už prej výstup. Se ještě počkáte. Pozor, tady to bude ostrý, viditelně. Tady nejsou příznivci autobusové přepravy. Tak se na to musíme dát pozor, protože když dvě křižovatky ze dvou nás takhle vypečou, tak to už je vážný. Je nás pěkný a ošklivý, jak vidíte. Akorát na dálnici. No, tady je šipka, že už máme vjet do pruhu. Jenomže víš, že na dálnici 30.
To je pěkně ostrý. A i bychom se totiž správně měli rozjet, co nejvíc rozjet. Ale v tom připojovacím pruhu. Teprve pak se nějak připojit. Občas je doporučováno připojovat se až na konci, ale není to podmínkou prostě. Jakmile máte šanci tam najet, tak šup tam. Zvlášť, že nikoho neohrožujete a neomezujete. Akorát teda jako tohle a dálnice, tak to si tady autor teda jako trošku vymyslel, protože takhle prudké zatáčky by na dálnici být neměly. Tak jako maximálně silnice pro motorová vozidla, to ještě jakž takž. No a budeme ježdět do tunelu, elektronicky nám tady říkají, že máme 60, jsou otevřený oba dva pruhy, takže budíš. Juj, tam nějaký hupanec pro nákladňáky, moc zajímavý opravdu. A to už máme 80, no, tak on asi je rovnější. Rovnější než ty zatáčky před. Tak, snad to se dopočítalo. Nějaká sjížděčka z dálnice. Já se to takhle trošku přibrzdím, protože nevím, kam mě povede šipka. Pokud vůbec tedy. Tak snad už bude všechno v pořádku. No, je tady dost skal. Celá zdávka rozjede. Klasika. Zase zpomalí. Ach, bože.
chvíličku jsme si zajezdili. Se budeme modlit. Zatím jedeme dobře a v podstatě už jsme v cílové rovince. Protože naše linka bude končit za chviličku, tak. Zatočím se tady zatočit kolem nádraží. A vypustit naše cestující. A samozřejmě nabrat i další. No a já si povšiml, odkud jsme přijeli a kde jsme se ocitli. Jsme tady udělali čelem vzad. To je jedno z kouzelných míst této linky. Máme vyrazené místo pro autobusy, jsme se tady dokázali zlomit kolem tady toho stromu. Bylo to neuvěřitelné a bylo by to ze vrubníčku. Tak viditelně se v druhé jízdě zlepšuje, no tak to jsem úplně nadšenej. Tak jo. Svítí terčík a samozřejmě jsme si ten obrovníček museli dát, aby jsme nebyli jsme nebyli o obrovníček ochuzeni. Tak jo. A jsme tu z výletu, drazí moji milí. Přijeli jsme se s malinkou rezervičkou. Tak to necháme povystoupit. Já si nastavím tu routu 20. A odehraju vám teda prohlášení na druhou stranu.
Takže o toto z toho jsme byli ochucení. Nächste Haltestelle, Urbich, Bahnhof. Diese Fahrt endet hier. Bitte aussteigen. Wir bedanken uns für Ihre Fahrt mit der SBU. Tak tohle to vám uslyší naši cestující, kteří se kterými pojedou zpátky. Já vám popřeju krásný zbytek dne a zase někdy příště na viděnou.